Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa tady na mém YouTubeovém kanále a jak název napovídá, dneska se budeme bavit o atomové bombě, nebo spíše jak ji získat. Není to tutoriál v tom pravém slova smyslu, samozřejmě každá bitva, každá mapa je naprosto jiná a je velice důležité, jakým způsobem dokážete zahrát, ale tohle je první atomová bomba, kterou jsem získala a tohle video jsem se rozhodl tak nějak sestříhat, abyste viděli ten průběh mojí bitvy. Jsme na mapě Oblast Voloklamsku, což je mapa, která mi moc nesedí, je obrovská, je to velice nepřehledná mapa, útok může přijít de facto z jakékoliv strany a já jsem se teda rozhodl hned obsadit tady to Ačko, abych zajistil body pro výzkum, protože neměl jsem úplně v plánu tady nějakým způsobem získat atomovku, ale tak nějak to vyšlo, uvědomil jsem si, že ji můžu použít, což se mi často stává, že ji nepoužiju. A řekneme si, jak tomu zabránit, abyste zbytečně nepřišli o vaši vytouženou odměnu. Poté, co jsem nějakým způsobem obsadil, tak jsem se posunul trochu dopředu, protože stále nikdo nepřijížděl. A první kontakt máme až tady, kdy jsem tady zahledl Leoparda, ale zároveň po mně někdo střílel, takže okamžitě se stahuju, pouštím smouky, což v prvé řadě vždycky doporučuji, protože je to mnohem lepší, než riskovat, že ta druhá střela vás už dorazí. Naštěstí tady prémiová Merkava 2D je výborný tank, točil jsem na ní recenzi, takže se určitě podívejte. A navíc jste mi i psali, že ten tank není až tak dobrý a že to není úplně dobrý prémiový stroj. Myslím si opak, stále s ním zkoumám celý ten izraelský strom a jde to výborně a na konci videa si hlavně ukážeme ty peníze a ty výzkumné body, které jsem s tímto strojem získal. Poté, co jsem se zbavil dalších nepřátel, tak tady mám Leoparda, který mě mohl vypnout a de facto by celá bitva skončila, protože bych nejspíše zálohu nevzal. Ale nestalo se tak, vystřelil jsem dříve a tady už máme hned další stroj, který nám přijíždí a díky tomu, že si nás nevšímal, tak byl jasnou kořistí. Když se podíváte na minimapu, tak je zjevné, že vývoj této bitvy není v náš prospěch, ale na druhou stranu já jsem se snažil zkoumat ten izraelský strom, takže jsem se rozhodl tady zůstat a samozřejmě bojovat a snažil jsem se udržet stále ve hře. A mám tady sérii killů, kdy se mi dařilo je postupně vypínat, ale tam dva IP, další prémiový stroj, mě teďka trefil jednoho osádkáře, proto jsem pustil smouky, ale zvolil jsem takový uhybný manévr, který určitě doporučuji hlavně teda v těch městských zástavbách, kde se dá toho využít a tam dva IP střílí do smouku, hledá mě tam a takhle jsme ho krásně vyškolili. Je dost možné, že to byl nějaký nováček, protože spoustu těch nových hráčů si kupuje právě ty prémiové stroje. Tahle ta pozice, kterou mám, tak je vynikající, bude se de facto celá bitva rozhodovat tady na tomto místě, protože tady mám krásný přehled, sem tam nám tady proletí letadílko, ale nic strašného se tady nedělo. Ten vývoj bitvy stále není úplně dobrý, ale začínám ho zlepšovat na naši stranu, mám 5 zásahů, to znamená, že už jsme nějaký stroje poslali pryč do hangáru a jedno to obsazení bodu. Nicméně bitva pokračuje, já jsem se rozhodl nezměnit pozici, mám dobrý tank, který je velice dobrý na obranu a snažil jsem se teda hlídat to Ačko, které se mi tady podařilo zatím udržet, i když nějaký nájezd tady na něj byl a určitě doporučuji těch předem ztracených bitev se spíše takto stáhnout a zkusit utrhnout co nejvíc bodů pro sebe, protože přeci jenom ten výzkum o ten jde nám všem. Po chvíli čekání jsem zaslechl, že mi jedou dozad, je určitě dobré, jak říkám ve všech videích, používat sluchátka a mít je dosti nahlas, takže tady mi jel jeden stroj dozad, ale nebyl sám, bude tam potom ještě jeden a je vždycky dobré opravdu vypínat ten motor, já ho moc často nevypínám, protože přeci jenom ta Merkava má tichý motor, takže slyším krásně, pokud jede na volnoběh, tak slyším okolí naprosto bez problému, což hráč, který jede, tak samozřejmě nemá šanci zaslechnout motor naší Merkavy, který právě jenom takhle jede potichu na volnoběh. Takže slyším, že nám tam přijíždí druhý stroj a co vám ještě doporučuji, tak je nevydávat se zbytečně do pohybu a upozorňovat na sebe zvukem. Ten hráč si tam občas přibrzdí, počká, jestli slyší nějaký zvuk, zatím teda neslyší nic. A my ho vidíme krásně, počkám, až otočí dělo, až se podívá pryč a krásně si vyjedu a tak toho potrestám z boku.
Mimochodem OF 40 bude teďka dočasně ve slevě za 50% od 9. května a potom už nebude, takže nakupujte. Máme tady skóre 8 killů, začíná se nám tady opravdu dařit a vypadá to velice dobře, i když stále ten náš tým není úplně schopný dobývat ty body a je to víceméně na nás. Na chvíli tam zabereme to Bčko, ale ono se to tam docela rychle zvrátilo a vlastně na konci budeme jediný pojízdným strojem my a plus několik AAček. Artilerie nám sundala nějaký komponenty, takže jsem se jel rychle opravit, doplnit osádku, měl jsem při osádkáře místo 4. A po doplnění jsem si všiml, že nám tady někdo jede, nebo spíše jsem zaslechl zvuk motoru a Leoparda Maxas jsem na poslední chvíli takto trefil, takže tohle to byla další taková těžká pasáž, kdy jsme mohli zemřít a de facto by atomovka nejspíše nebo pravděpodobně nebyla. Rozhodl jsem se vrátit na tu pozici nahoře, kde mám krásný výhled na přijíždějící tanky z respawnu a zároveň mám i krásný přehled o tom, co se děje tady na bodě na Ačku, protože stát na bodu má v tomto údolí docela blbý význam, nebo respektive nulový význam a strašně rychle, tak jak ten Maxa z nás malém vypl, tak se může stát, že vás někdo trefí. Díky tomu, že tohle je druhoválečný Tiger, tak neměl laserový zaměřovač. Kdyby to byl například Leopard, tak si myslím, že už jsme po smrti, byl jsem otočený zády a tato precizní střela už ho krásně trefila do munice a šel na ránu. Je zajímavé, že i tyto druhoválečné stroje opravdu vydrží. Po chvíli čekání, už jsem si teda říkal, že bych jel dál, ale začali nám tady zase opět najíždět druhoválečné stroje, což tam byli myslím dva hráči, kteří tohle to používali, takže jsem ještě tu pozici nějakým způsobem neměnil. Přeci jenom několik killů jsme tady získali, navíc tady máme další AAčko a ještě nás teda jeden stroj čeká, ten nás napadl teda z pravé strany, což se moc tuto bitvu nedělo, ale přeci jenom zareagoval jsem rychle, byl to navíc další Gepard, kdyby to byl Leopard, tak to možná dopadlo špatně. A opět se teda jedu rychle opravit na bod. Někteří z vás to neví, ale na bodu je rychlejší oprava. Skóre je zatím takové, že máme 13 killů, takže naprosto paráda. Ty body se sbírají a brzy už přijde chvíle na to zvažovat, jestli tuto bitvu neukončit, nezvrátit a zároveň nevyhrát na náš prospěch. Máme tady teda ještě Pantera, který už po nás střílí. A já už tuším, že by ty body mohly stačit. Proto se stahuju, mačkám tlačítko M a po levé straně máte, že můžete vzít Jaguara za 2500 bodů a zároveň já mám 2512 bodů po pravé straně, tím pádem jsem mohl ječknout, vyřadit se ze hry a jít pro letadlo. Po zvolení atomového letadla to chvíli loaduje a pak vás to hodí na letiště, kde musíte odstartovat a poté samozřejmě doletět přímo nad bojiště. Já jsem to teda směřoval rovnou na to Bčko a pak už samozřejmě mezerníkem jenom odhodíte pumu a je bitva u konce, takže teď vás nechám si užít tento epický moment, který je pro mě samozřejmě premiérou, protože jsem spoustu těch pum buď nevyužil, anebo jsem ztratil letadlo počas letu, čemu jsem se snažil teďka vyvarovat tím, že jsem nějakým způsobem zkoušel alespoň trochu manévrovat a myslím si, že se to vyplatilo, nějaký Ačko letadlo po mně nešlo, takže díky tomu se to podařilo.
Máme to za sebou, první atomový výbuch tady z mojí strany a na mém kanále, a zároveň se podíváme teda na naše výsledky, kterých jsme dosáhli. Dostali jsme obrovskou porci peněz, dostali jsme skoro 150 tisíc stříbrných lvů a mimo to i 23,5 tisíc výzkumných bodů, ať už pro modifikace, anebo pro výzkum strojů. Samozřejmě ty modifikace tady u tohoto prémiového stroje máme už vyzkoumané, nebo máme otevřené rovnou, ale nejvíce si cením samozřejmě výzkumu strojů. Takže v žádném případě Merkava 2D není špatným strojem pro vyzkoumávání tohoto stromu, jde to naprosto krásně, už jsem se dostal do té druhé poloviny a opravdu, když se bitva nezadaří, tak mám stejně 5-4 tisíce, což je naprosto v pohodě. Samozřejmě mám i prémiový účet a sem tam nějaký ten booster použiju, takže určitě doporučuji takto to urychlovat a v neposlední řadě i doporučuji používat záložní stroje. Tohle by bylo všechno, dejte mi like, odběr, pokud jste ještě nedali, a napište do komentáře, jestli se vám tento můj ohňostroj líbil a zda byste chtěli ještě jeden. Tak zatím ahoj.